V jednoduché prosbě, se kterou tedy přichází Jakub s Janem k Ježíši a potom v reakci ostatních učedníků, se najednou odkrývá, že je to vlastně skupinka, která obklopuje Ježíše jako nejužší spolupracovníci a že tato skupinka je vedena často a motivována v různých svých stazích kariérismem, porovnáváním se, závistí, kdy se předbíhá jeden před druhého a kdy si z té služby a z blízkosti Ježíši vlastně dělají takový podstavec pro svoji vlastní slávu. Když Jakub s Janem přichází, aby je tady dal pod pravici a ke své levici, tak nám to přijde možná až úsměvně trapné. A Ježíš to skutečně odmítá a říká, mezi vámi tomu tak nebude. Toto vidíme často ve světě, že panovníci dávají pocítit svou moc, ale v církvi, ve společenství, které zakládáme, tedy to takhle nebude. A když se teď podíváme po 2000 letech kolem sebe, a kdybychom se zaposlouchali do různých příběhů, které patří do našeho života, možná bychom našli mnohé situace, kdy to tak bylo. Kdy nám někdo z našich církevních představitelů, nějaký kněz, nebo nějaký věřící, kteří v církvi zastává nějakou pozici, najednou dal pocítit moc. A byla to moc, která nás křivila, která v nás vyvolala strach, že jsme neřekli ty věci tak, jak si myslíme. Že jsme raději byli sticha. Dát pocítit moc. Myslím, že to není nic vzácného v naší církvi. Osobně to znám z obojí polohy. Jako ten, který pociťoval moc druhých, která mi vůbec nebyla příjemná, nebo není příjemná, a jistě to znám i z druhé polohy, kdy jsem i třeba své kněžství používal takovým způsobem, že jsem dal pocítit moc druhému člověku a nevedlo ho to k radosti, ke svobodě, k povzbuzení, ale možná přesně k opačným věcem. Proč to ale Ježíši vlastně tak vadí? Proč by to u nás nemohlo být uspořádané stejně jako ve světě? A nebo jak na to tedy Ježíš reaguje? Vyhlašuje nějakou anarchii? Tu moc úplně ruší? U vás bude, nikdo nebude tu moc mít. Nic takového se tam neděje. Ježíš naopak říká docela přesně. Když chce být někdo u vás první, ať je vaším služebníkem. Protože i syn člověka přišel, ne aby si nechal sloužit, ale aby sloužil. Ježíš tedy vede tu svoji církev, své učedníky k tomu, aby používali jinou moc. A to je moc služby. A tak nás to přivádí k snad dalšímu kroku, o kterém bychom snad také dokázali vyprávět mnohé konkrétní věci z našeho života, kdy jsme právě uprostřed křesťanství a uprostřed církve poznali opravdu mocné věci. Kdy se nás najednou dotklo právě třeba prostřednictvím společenství, modlícího se společenství, Boží slovo. Takovým způsobem, že jsem třeba odcházel ze mše svaté skutečně povzbuzen. Že jsme viděli někoho třeba umírajícího, nemocného, kdo byl skrze svátost nemocných skutečně povzbuzen ve své bezmoci. Pocítil moc. Nebo když jsme se dlouho motali v nějakých výčitkách a neřešených věcech a najednou při svátosti smíření jsme pocítili moc Božího odpuštění. Přijde mi, že tady je nějak klíč k porozumění tomuto textu. Ježíši to nevadí, protože by to chtěl zkrátka nějak prakticky uspořádat jinak, ale jemu to vadí ještě z hlubšího důvodu.
že pokud církev bude místo, kde se projevuje moc světská, tvrdá, skřivující, nahánějící strach, tak se nebude moc projevovat moc služby, moc kříže, moc, kterou on přinesl do tohoto světa. To znamená, že je v sásce všechno. Pokud budeme církví, která bude triumfalistická, církví, na kterou, když se dívá někdo zvenku, tak bude mít pocit, že nám jde o moc světskou, kdy chceme, aby ostatní pociťovali naši moc, měli z nás strach, raději před námi neříkali věci, jak si myslí, tak si tím bereme, ubíráme si prostor, kde máme nebo kde můžeme dávat do světa moc, kterou tolik svět potřebuje. Moc světla, moc naděje. Kolik našich blízkých potřebuje pocítit moc Ježíše Krista. A tak jsme jako učedníci, samozřejmě na prvním místě my kněží, ale každý věřící zván k tomu, abychom byli nositeli této zvláštní moci kříže právě do toho prostředí, kam kde žijeme, kde pracujeme, kde studujeme. Aby, když se s námi někdo setkává, když se za někoho modlíme, tak i prostřednictvím nás lidé poznávali a pociťovali ne moc strachu, hrůzy, nadvlády, ale moc služby. Moc lásky, naděje, světla, povzbuzení. Právě k tomu, myslím, také míří ta synodalita, společná cesta. Je zvláštní, že papež František v podstatě všechny texty dnešní neděle nějak upravil. Modlíme se jiné vstupní závěrečné modlitby, ale čtení, která padají na tuto neděli, nechává. Protože právě k tomu míří ta společná cesta hledání další cesty církve. My nemáme být anarchií, nemáme tady tak nějak těkat po světě, běhat, kam nás zrovna napadne. Nemáme ale ani stát na nějaké vysoké pozici, která je nepohnutelná a ze které je cítit moc, dost často nepříjemná. Nemáme se vydat na společné hledání cesty. Synodalita ale nemůže být podobná pohádce o trhání řepy. Tady nějaký úkol, ke kterému nejdřív přichází ty babička, dědeček a tak dále, jak to dobře známe v té pohádce. A pořád to nestačí. Jak kdybychom řekli, ano, máme málo kněží, a tak hold musíme oslovit i další. Ono to zní hezky, ale tak toto nemůže fungovat. My nejsme ty myšky, které jsou zvány k hledání další cesty církve, protože už to nejde jinak, tak tedy hold musíme tahnout za jeden provaz. Ano, byl by to jistý posun. A možná nám skutečně teče do bod a cítíme, že už církev nemůžeme stavět pouze na biskupech a na kněžích, protože sami zkrátka nemají sílu na to tu řepu vytrhnout. Ale má to jeden velký háček. Když tahneme za jeden provaz, když taháme řepu, tak jakýkoliv článek řetězu se rozpojí, tak je to vlastně celé úplně k ničemu. A tak možná můžeme mít pocit, že my myšky tady někde na lonci se tady budeme snažit, budeme se modlit, budeme přemýšlet o tom, jak má církev jít dál. Ale k čemu je to platné, když tam někde nad námi je někdo, koho to vlastně úplně nezajímá a chce to nechat všechno tak jako dřív? A tak se mi zdá, že synodalita více než tahání za jeden provaz je vytváření sítě. Vytváření spleti různých malých nitek, které budou možná velmi drobné, které rozhodně nevyřeší celý problém. Ale každá má modlitba, každé společenství, které se teď sejde někde v obýváku, kdy probereme věci a pomodlíme se za ně, jak kdyby se stávalo maličkým uzlíkem, který zahušťuje síť, která dobře možná není úplně nejhustší.
ale je. A na každém tom oku záleží. A stejně tak, jak když něco těžkého spadne do sítě, tak možná mnohé ty provázky se potrhají. Potrhají se nejdříve ty, které jsou staré a spuchřelé. Ale pokud tam bude dost maličkých, slabých, byť slabých vláken, tak se ty věci udrží. A tak nejsme voláni k tomu, jak jsem říkal na začátku mše svaté, abychom dělali ještě víc. Ale spíš, abychom pocítili, že ta má modlitba, osobní modlitba, večer, když jdu spát, tady naše mše svatá, tamhle modlitba někde ve společenství, kdy pozvu jednoho souseda a společně se pomodlíme za naši ulici, takže je nějak zapojená do celé sítě křesťanství na celém světě, do sítě, do které patří ano můj farář, můj biskup, můj papež, také ale Jižní Amerika a vesnice, která je vedle mě. A pomalu zahušťujeme prostředí, ve kterém žijeme, maličkými ohni, majáky, které dávají třeba malé světlo. Ale to světlo se dál šíří do krajiny. A k tomu myslím, že jsme voláni. Máme to dělat asi dost prakticky, z mého pohledu co nejvíce, co nejjednodušeji, co nejobyčejněji. Tak vám do toho prvního času, dejme tomu do prvních třech týdnů, nabízím takové dvě výzvy. Nějak velmi obyčejně se setkat, nebo využít setkání, které už nějak je, a položit si otázku, na koho ve svém životě zapomínám. Na koho zapomínám třeba ve svém příbuzenstvu, komu jsem dlouho nevolal. Na koho zapomínáme jako církev? Za koho jsme se tady při mši nikdy nemodlili? Kdo nějak propadá tou sítí naší společnosti, našeho sociálního systému? Na koho zapomínáme? Probrat to ve dvou, ve třech, v deseti, jak to zrovna vyjde. A také se potom za ty lidi pomodlit. Na koho jsem zapomněl třeba ze své vesničky? Na koho jsem rád zapomněl? A druhá věc, když si pročítám všechny ty dokumenty, zdá se mi, že tam je všude velký důraz na to, abychom zapojovali zatím úplně nezapojené lidi. Na lidi právě, kteří jsou na úplné okraji. A tak druhá výzva, kterou bych vám rád laskavě nabídl i sobě, zkusit se zeptat lidí, mezi kterými žijeme, a vybrat si dva, tři, co jim přijde na křesťanství zajímavé. A co jim tam přijde divné. A dát si pozor, abychom je hned nezačali o něčem přesvědčovat, ale abychom jim dokázali naslouchat. Víš, já jsem věřící, pro mě je ta víra nějak důležitá. Ale vlastně by mě zajímalo, když ty se na to díváš zvenku, přijde ti na mojí víře, na mé církvi něco zajímavé? A přijde ti tam něco divného? Ten člověk možná nás nějak odbyde, ale zkusit se zeptat hlouběji. Ne, vážně, zkus mi říct pár věcí. Tvůj pohled je pro mě důležitý. Asi nemá cenu z toho psát nějaké velké elaboráty, ale když by se něco v těch rozhovorech objevilo zajímavého, určitě o to stojím. Synodalita, tento synod není k tomu, abychom vyplňovali nějaké tabulky a někam je posílali. I to tam do toho patří a třeba to nějak vznikne. Ale chtěl bych vás pozvat k těmto prvním krokům, co nejobyčejnějším. Třeba dneska u nedělního oběda, třeba máte ve své rodině někoho, kdo sem nechodí. Tak se ho zeptat. Jak to vlastně vidíš? Co ti přijde divné, nemocné? Co naopak přeci jenom ti třeba nějak rezonuje? A prosím také o tu první otázku. Na koho zapomínáme?